Vrchol sezóny je tady. Zdárek, Slaný. Zdárek. A je to 1-0. Kárka ten vystřel. A pozor, a je to první zákrok. A je to 3-1. Jednu šanci. Ale pozor na to. A je. A Pekárek snížil. Ale ztráta míčku. Pekárek. Gól! K Netopilíka. Druhý fantastický zákrok českolipského brankáře. Ještě šance. Využít Karlovy Vary. A je to 6-3. Česká šance a zblokovaný Karlovarský střelec, ale máme tady další gól. Pekárek. Tichý. Střela, dorážka, gól. Zasunul míček za brankáře teďka Štěpán Slaný.